V jednom velkém lese žily dvě veverky. Nino a jeho sestřička Lily. A ti ze všeho na světě nejraději chroupali lahodné oříšky. Obrovské, lahodné a křupavé lískáče. Jo! Jo, super lískáče! Co? Super lískáče? Na nebi? Jo! Myslím, že vám budu muset něco vysvětlit. Super lískáče! Co to je? Dalekohled. Můžete jim pozorovat nebe. Zatím. Oříšky. Hledání dokonalé planety.